Znáte ten pocit, když se snažíte přihlásit do nějakého internetového účtu, ale nemůžete si vzpomenout na heslo? Snažíte se o to půl hodiny, ale nakonec si to heslo stejně obnovíte přes e-mail? A nebo třeba zakládáte úplně nový internetový účet a vzadu v hlavě máte takový pocit, že byste tam asi neměli dávat to stejné, staré a jednoduché heslo, co máte u všech ostatních internetových účtů. Ale nakonec vám to heslo stejně dáte, protože si žádné jiné heslo nepamatujete. A nebo třeba platíte online na internetu kartou a pokaždé si musíte zajít pro peněženku, vzít tu kartu, obsat si číslo karty a zaplatit, protože si to číslo karty prostě nezapamatujete. Hodně podobně jsem to měl donedávna i já, ale v tomto videu vám chci ukázat, jak se všech těchto starostí zbavit a navíc zůstat na internetu maximálně v bezpečí. Tak se na to pojďme podívat. Já jsem Matěj Švancer a vítám vás na mém kanále. Pojďme ale od začátku. Na internetu už jsem nějakých 10 let a hnedka od první minuty musíte začít řešit různé registrace, přihlašovací jména, hesla a tak dále. A ze začátku v mých 12 letech mi to bylo v podstatě úplně jedno. Měl jsem jeden seznam e-mail a jeden účet u Google, abych mohl stahovat aplikace do telefonu a odebírat mé oblíbené youtubery. V té době jsem měl heslo něco ve smyslu Matěj123 a bylo mi to úplně ukradené. Pokud by mi tehdy někdo hacknul účet, mohl by mi tak maximálně přestat odebírat mé oblíbené tvůrce na YouTube. To by určitě zamrzelo, ale vlastně by se ve výsledku vůbec nic nestalo. Problém je, že za těch 10 let mého působení na internetu se toho dost změnilo. Mám už několik e-mailových účtů, registrace na více jak stovce webů, několik internetových bankovnictví, můj YouTube kanál a i další věci, co mě živí, jsou v podstatě všechny závislé na internetu. Co se ale za tu dobu za stolik nezměnilo, je můj přístup k heslům a obecně ochraně právě na internetu. Teda abych byl přesný, tak už nemám heslo Matěj123, mám něco trošku komplikovanějšího, ale i tak v podstatě až do nedávné doby jsem používal maximálně 2 až 3 hesla na všechny mé účty. A vzhledem k tomu, že mám více jak stovku registrací na různých webech, tak to pořád vychází na nějakých 30-40 webových stránek s jedním heslem. A to rozhodně není dobrá strategie. Nakonec jsem se s tím ale rozhodl skoncovat, protože to pro mě bylo moc velké riziko. Nikdo z nás totiž neví, jak se ty jednotlivé internetové stránky anebo e-shopy chovají k našim datům a jakým způsobem je chrání. A zrovna v mém konkrétním případě, pokud by někdo hacknul jenom jednu jedinou internetovou stránku, kde by byl můj login, tak by se dostal v podstatě minimálně ke 30% mé internetové identity. Minimálně ke 30% veškerých mých hesel na internetu. Protože jak jsem říkal, používal jsem v té době maximálně 2 anebo 3 různá hesla na všechny účty, co jsem tam měl. Nejdřív jsem zkoušel klíčenku přímo od Apple a taky ukládání hesel do Google Chrome, ale ani jedno mi nefungovalo úplně dobře. U Apple klíčenky jsem byl limitovaný pouze na Apple zařízení a vzhledem k tomu, že recenzuju různé značky, tak jsem si to nemohl dovolit. Ale i kdybych používal jenom Apple, tak bych tuto službu asi takto nevyužil. Ono nechat si Apple klíčenkou automaticky vyplňovat ty vámi zadaná hesla, tak to je asi dobré. Ale nechat si generovat unikátní hesla ke stovkám různých účtů přes Apple klíčenku a potom někdy přijít třeba na Android telefon anebo Windows noťas a muset si ty hesla manuálně přepisovat do nějakého jiného účtu, do nějaké jiné služby, různé stovky hesel, tak to mi úplně fajn nepřijde. Podobně to bylo i s ukládáním hesel do Google Chrome. Mohl jsem sice Chrome používat skoro na všech zařízeních, ale slyšel jsem dost o tom, jak hackři ukradli přímo z Chromu všechna hesla a úplně bezpečné mi to nepřišlo. Navíc třeba na iPhoneu bych se nepřihlásil do jednotlivých aplikací přímo v iOS. A to je taky důvod, proč jsem nakonec začal na všechno výše zmíněné používat službu Dashlane, která je také sponzorem tohoto videa. Za to jim samozřejmě děkuju, ale nemusíte se bát. Všechno, co tady řeknu, jsou moje osobní zkušenosti a myslím to opravdu upřímně. Dashlane používám už několik měsíců a podle mě je to nejlepší služba na správu vaší online identity a obecně taky asi jedna z nejdůležitějších služeb na celém internetu. Takže co vlastně Dashlane je a co dělá? Je to aplikace, kterou si můžete nainstalovat kamkoliv. Na iPhone, Android, Windows, Mac a jako plugin do Chrome prohlížeče, Safari a tak dále. Je jedno, jaké zařízení používáte, Dashlane vám bude fungovat všude. A tahle apka toho umí docela dost, ale ta nejdůležitější funkce, aspoň pro mě, je určitě správce hesel. Můžete si tady všechny účty a hesla ukládat, nebo si je přímo importovat třeba z Google Chromu, pokud jste jej používali předtím. A máte tady taky generátor hesel, který dokáže vytvořit opravdu neprůstřelná hesla.
Já jsem ze začátku naimportoval do Dashlane všechna hesla a účty z Google Chromu, ale i potom jsem musel každé jednotlivé heslo manuálně měnit, abych neměl u všech účtů to staré, jednoduché heslo, jako jsem měl předtím. Zabralo to sice několik hodin, ale podle mě to stálo za to. Teďka mám u každého účtu unikátní a v podstatě neprolomitelné heslo. Vypadá třeba nějak takto. A stejně, kdyby náhodou se někdo dostal k tomu jednomu mému heslu, anebo třeba hacknul nějakou webovou stránku, nedostal by se už nikam jinam. Protože na každý účet mám jiné unikátní heslo. Navíc si tady můžete přidat i adresu na předvyplnění, platební kartu, různé doklady, účtenky a tak dále. A když chci kamarádovi zazdílet nějaký login třeba na Netflix, stačí v Dashlane účet zvolit a kamarádovi se bezpečně zazdílí přímo do jeho aplikace. Navíc sdílená hesla kamarád neuvidí, akorát se mu předvyplní, ale za to vy uvidíte přímo v aplikaci, komu jednotlivá hesla sdílíte a můžete to sdílení zase kdykoliv zrušit. V aplikaci také vidíte, jak jste na tom obecně s ochranou na internetu, kolik hesel se vám opakuje, jestli máte nějaká opravdu slabá hesla a Dashlane také monitoruje dark web a hlídá, jestli se tam někde neobjevil právě váš mail nebo celý účet i s heslem, čísla platebních karet a tak dále. Moje oblíbená funkce je asi Emergency, kde si můžete nastavit nouzový kontakt, kterému věříte. V případě, že by se vám něco stalo, anebo byste prostě ztratili přístup do aplikace Dashlane, může tento nouzový kontakt vyžádat kompletně přístup k vašemu účtu. Vy mu to můžete potom přes vaši aplikaci Dashlane anebo přes váš e-mail, přes který jste se registrovali, povolit anebo zakázat. Ale hlavně si můžete nastavit, že když nebudete po určitou dobu na výzvu od nouzového kontaktu reagovat, dostane ten kontakt automatický přístup ke všem účtům, poznámkám a tak dále. A je to za mě opravdu dobře vymyšlená funkce, protože máte v Dashlane všechna hesla a opravdu nechcete riskovat ztrátu všeho, co tam máte. A Dashlane má taky některé doprovodné funkce, jako je třeba VPNka. Takže pokud jste na nějaké veřejné Wi-Fi, můžete v klidu brouzdat internetem a nebát se, že by někdo sledoval, co děláte. U takovýchto aplikací je samozřejmě nejdůležitější zabezpečení a do Dashlane se přihlašujete přes takzvané Master Password, to znamená jedno takové hlavní heslo. Toto heslo by mělo být samozřejmě dost dlouhé, nemělo by s vámi mít nic společného, žádné vaše jméno, příjmení, telefonní číslo, datum narození, žádná kombinace těchto věcí, nemělo by dávat žádný smysl, žádné názvy, jmén, nic, co najdete ve slovníku, mělo by být opravdu hodně dlouhé a neměli by z toho ještě nikdy mít použité. No a přes tady to heslo se potom budete přihlašovat do aplikace Dashlane a tam už se vám pak zobrazí všechna další hesla, přihlašovací údaje a tak dále. Je tady taky možnost dvoufaktorového ověření. Všechna vaše hesla jsou zašifrovaná a nedá se tím bez Master Password dostat. Nechci zacházet do velkých detailů, ale do popisku videa vám dám white paper o Dashlane, takže si můžete všechno o zabezpečení a obecně fungování Dashlane přečíst. Na zabezpečení opravdu zapracovali, je tady dvoufaktorové ověření a plno dalších věcí, aby byly vaše údaje v bezpečí. Já mnohem více věřím Dashlane, než stovce různých webů, kde jsem měl všude stejná hesla. Aktuálně používám Dashlane na mém iPhoneu, iPadu, Macu, prohlížeči Safari, prohlížeči Brave a prohlížeči Chrome. A všechno jede jak má. Sice jsem strávil dost času změnou hesel na nová unikátní hesla, ale při představě, co všechno na internetu mám, mi to za ten čas určitě stálo. A bez Dashlane bych se už nyní neobešel. Pokud chcete Dashlane vyzkoušet a používat, můžete si ho zdarma stáhnout tady přes odkaz v popisku pod videem. Budete moct už navždycky používat Dashlane zdarma na jednom zařízení a mít tam až 50 hesel. A taky si můžete na měsíc vyzkoušet zdarma tu premium verzi, kde pak máte synchronizaci mezi všemi zařízeními, neomezený počet hesel, VPNku a další výhody. A pokud budete spokojení, můžete upgradeovat. Stačí zadat kód recenze a dostanete 40% slevu na premium plán. A podle mě se Dashlane vyplatí minimálně vyzkoušet. Některým z vás bude třeba ta free verze stačit a potom ta premium verze se 40% slevou se podle mě taky určitě vyplatí. S tou slevou potom vychází na zhruba jedno pivo měsíčně. A to podle mě vzhledem k tomu, co všechno na internetu děláme a co za nás může Dashlane udělat, to se podle mě fakt vyplatí. To je o Dashlane asi všechno, pokud máte ještě nějaké další otázky, určitě mi to napište dolů do komentářů a rád odpovím. A nezapomeňte, že na internetu se můžete chránit i některými dalšími způsoby. Zmiňoval jsem třeba dvoufaktorové ověření, ale máte tady třeba i posílání SMS, když se někam přihlašujete a některé další věci. Tady tohleto třeba jsou věci, co jsou úplně zadarmo, tak si je můžete zkusit na všech možných účtech zapnout, aby vás potom nemrzelo, že jste to neudělali. A nezapomeňte, že ani relativně silná hesla vám nemusí pomoct.
Hesla jako jsou vaše jméno, příjmení, nějaké číslo nebo nějaké slovo, co najdete normálně ve slovníku, tak ty jsou opravdu lehce prolomitelná. Ale ani relativně silné heslo vám nepomůže, pokud máte to heslo všude na všech účtech stejné. Protože stačí hacknout jednu stránku a jste prostě v háji. Takže neudělejte stejnou chybu na internetu jako já, dávejte si na to pozor. Pokud se vám líbilo toto video, tak mu dejte like a hlavně odebírejte tento kanál, ať máte přehled o všech dalších novinkách a recenzích. Díky moc, že jste se dívali a já se na vás budu těšit zase příště.